Ahoj, jmenuji se Tomáš Skalský a pojďte se se mnou podívat do mé pracovny, kde učím. Toto je plakát projektu Maze, hudba, která hraje teď v pozadí. A tady dole mám kytary, zprava elektrické kytary, mezi nimi ukulele, akustické kytary s nylonovými strunami, basová kytara, zájmy svatební kapela, tady moje návrhy a učební materiály, stupnice, prstoklady a tak dále. A tady sedí moji studenti. Nejradši hraju na kytaru Godin, která má podobný hmatník jako klasická kytara. Umožňuje mi jednoduše spojovat akordy a melodii, používám ji například v kapele Trio 43. Kytaru Crafter s kovovými strunami používám víc na hraní drsátkem a na jazzový standardy. Používám tyto efekty a 12 step nožní snímač, který mám propojený s Abletonem. Pro demonstraci zmášknu jednou a hraje jedna scéna, po druhé přepíná se na druhou scénu, na první dobu v taktu a rovnou můžu pokračovat. Na basu hraju například s kapelou Eliška, písnička Loučení. Veškeré informace a odkaz na mé webové stránky najdete dole pod videem. Neváhejte mě jakkoliv kontaktovat, rád vám pomohu mými lekcemi na kytaru, basu či ukulele. Mějte se pěkně a čau.